řeším malinko sami. Vážení rodiče, vážení hosté, milí žáci, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na slavnostním ukončení školního roku 2011-2012. Jeho nedílnou součástí je již tradiční poslední zvonění žáků 9. třídy. Než předají zatím ještě nejstarší žáci na škole vládu svým budoucím následovníkům, nastávajícím prvňáčkům, dostanou poslední vysvědčení, pamětní list upomínku na léta strávená na naší škole a šerpu absolventa základní školy. Nyní tedy prosím třídní učitelku Michaelu Cahlíkovou, paní ředitelku Alenu Valentovou, starostu Rychnova pana Milana Hánu a čestného hosta dnešní slavnosti, členku Rady Pardubického kraje paní Janu Pernicovou, aby našim deváťákům předali vše, co jim jako vycházejícím žákům podle dlouholeté tradice naší školy náleží. Čeká je také malý dárek od vedení školy a sdružení rodičů a přátel školy, od pana starosty i od krajského úřadu Pardubického kraje. Při příchodu každého žáka vás zároveň seznámím s tím, na kterou střední školu či učiliště od nás odcházejí. V budoucnu byste se s nimi mohli potkat například v Lančkrouně, Ústí nad Orlicí, Zábřehu, Svitavách, Jevíčku, Brně a v Litomyšli. A právě v Litomyšli bude na střední škole zahradnické a technické studovat zajímavý obor floristika a aranžování Kamila Drahošová. Na střední odborné škole a středním odborném učilišti v Lančkrouně si zvolil obor elektromechanik pro zařízení a stroje Petr Kotlán. Na stejnou školu do Lančkrouna jako Petr odchází i Hynek Koucký. Ten ale bude studovat obor mechanik elektrotechnik. Studovat sociálně správně činnost v Zábřehu se rozhodla Aneta Kozáková. Umožní to zde střední škola sociální péče a služeb. Obráběčem kovů by se rád stal Jiří Macháček. Vyučit se v tomto oboru bude snažit na středním odborném učilišti ve Svitavách. Do nedalekého Ústí nad Orlicí se vydá Marek Somr. Na střední umělecko-průmyslové škole si vybral obor mechanik seřizovač. Zkoušej.
Jediná žákyně s vyznamenáním, Andrea Šimonová, půjde do Jevíčka, kde bude na gymnáziu studovat humanitní obor se zaměřením na cizí jazyky. Už třetí žák si vybral střední odbornou školu a střední odborné učiliště v Lanškrouně, ale zcela jiný obor. Josef Švec se rozhodl stát nástrojařem. Markovi bude na střední umělecko-průmyslové škole v Ústí nad Orlicí možná konkurovat Jan Vybíral. Uvidíme, komu se v oboru mechanik seřizovač bude dařit lépe. My to určitě přejeme oběma. Jistě šikovnou kadeřnicí se na střední odborné škole a středním odborném učilišti v Lanškrouně stane Martina Kuchařová. Svoji cestu na základní škole ukončí i Jakub Mígl. Pro svůj další život si vybral integrovanou střední školu v Moravské Třebové, kde by se rád vyučil kuchařem číšníkem. Velmi netradiční, ale určitě zajímavý obor vlásenkář a maskér pro divadelní a filmová líčení se rozhodla na středním odborném učilišti tradičních řemesel v Brně studovat Markéta Záplatová. Všem vám přejeme hodně štěstí a do nového života vykročte opravdu tou správnou nohou. Součástí posledního zvonění je také zápis do knihy cti. Za devátou třídu byl letos vybrán Honza Vybíral. Tuto poctu si zasloužil díky své ochotě, spolupráci a přátelské povaze ke svým spolužákům a také vyučujícím. Devátá třída se s námi na chvíli nyní rozloučí, aby se za malinkou chvilku vrátila s budoucími předškoláky. Thank you.
Devátá třída si nyní přivede své nejmladší následovníky, budoucí prvňáčky, zatím dítka ne školou, ale školkou povinná. Tak, a teď už jsme to konečně všichni, kvůli kterým jsme se zde všichni dneska sešli. A můžeme přikročit ke slavnostnímu poděkování za všechno, co pro dnešní deváťáky, budoucí prvňáčky, ale i pro ostatní žáky dělali, dělají a dozajista i nadále dělat budou učitelé i ostatní zaměstnanci školy. Slovo si nyní vezmou zástupci deváté třídy Kamila Drahošová a Honza Vybíral. Vážení učitelé, rodiče a spolužáci, před 9 lety jsme tuto školu ještě neznali a dnes tady stojíme naposled. Vzpomínáme si, jak jsme se všichni těšili do školy, stáli s úsměvem na tváři a nevěděli, co nás čeká. Postupem času ten nevinný úsměv u některých z nás pomalu mizel. I vztahy našeho kolektivu se měnily jako počasí. Ale musíme uznat, že poslední rok jsme si spolu užili nejvíce a budeme si chybět. Teď už k tomu, co jsme za těch 9 let na základní škole prožili. Když jsme přišli do první třídy, měl každý z nás o škole ještě pěkné mínění. Mysleli jsme si, že občas se něco naučíme a jinak si budeme hrát. Jakmile jsme ale usedli do lavic, nastalo něco zcela jiného. Museli jsme se naučit číst, psát a počítat. Pro některé to byla hračka, ale musíme uznat, že mnozí z nás s tím mají problémy dodnes. Ve druhé třídě k nám přišli noví spolužáci a pomalu jsme si zvykali na nával domácích úkolů a povinností, ale pořád nám to přišlo v pořádku. Ve třetím ročníku už to bylo horší, museli jsme se například naučit malou násobilku a jmenovaná slova. A teď si všichni sáhněte do svědomí, kdo je doteď umí nazpaměť. Další rok na nás čekala nová paní učitelka, dva noví spolužáci a nový předmět vlastivěda. Začali jsme jezdit do bazénu, kde se všichni naučili plavat. Poslední rok na prvním stupni jsme si chtěli užít co nejvíce, ale učení stále přibývalo. A pak nastal ten zvrat. Nástup na druhý stupeň, kde bylo nové úplně všechno. Předměty, učitelé i spolužáci. Ve druhém pololetí 6. třídy k nám přišla opět nová spolužačka. V té době jsme měli s naším kolektivem trochu problémy, ale snažili jsme se to urovnat. Po roce změn přišla nová etapa. 7. třída a s ní opět nový učitel a spolužáci. Ale bohužel se opět pokaždé nejednalo jen o přibývání. Pár spolužáků od nás z různých důvodů také odešlo. A začala rozhodující osmička. Všichni nám připomínali, že se máme snažit učit co nejlépe, protože tyto známky se nám píší na přihlášky na střední školy. Většina z nás to pořád ještě nebrala vážně. Opět k nám přišel nový třídní učitel a spolužáci. Dokonce jsme jeli na výlet do Prahy, který se velmi vydařil. Začali jsme už pomalu přemýšlet o výběru střední škol. A je to tady, poslední rok na základce. Myslíme si, že jsme si ho užili nejvíce. Jezdili jsme na výstavy střední škol a už pomalu přemýšleli o naší budoucnosti. Ve druhém pololetí absolvovali skoro všichni přijímací zkoušky. Dochodili jsme posledních pár měsíců a vše to nyní v jednom momentě končí. Ale myslíme si, že to bylo krásných 9 let, na které nikdy nezapomeneme. Na závěr bychom chtěli poděkovat všem, co jste to s námi vydrželi a dovedli nás nakonec té prašné cesty a odemkli bránu do další životní etapy. Máte částečnou zásluhu na tom, jací jsme, ale musíme podotknout, že s vámi to také nebylo vždy nejrůžovější. Zanechali jsme zde kus svého života a na něj budeme vzpomínat.
na něco s úsměvem, na něco s výčitkami. Věříme v to, že postupem času to zlé vyprchá a zůstane jen to dobré. Už jenom proto, že tenkrát nám bylo teprve 15. Doufáme, že se společně aspoň párkrát setkáme a zavzpomínáme na nejlepších 9 let našeho života. Děkujeme. Se všemi, s nimiž se deváťáci během své školní docházky setkávali, se nyní rozloučí malou pozorností v podobě kytičky. Mezi pozvanými jsou pochopitelně učitelé, a to třebařovští a rychnovští, současní i bývalí, paní uklizečky, kuchařky, pan školník. A tak prosím, aby si nastoupili všichni, kteří přijali jejich pozvání a přišli se na poslední zvonění s 9. třídou rozloučit. Prosím všichni učitele, pojďte mezi nás. Paní kuchařky, uklízečky, pan školník. Paní Kučerová je tady někde? Paní učitelka Višňová, není tady nikde? Paní učitelka Maděrová? Bývá zvykem, a nebude tomu jinak ani letos, že žáci odmění několikaleté úsilí svého třídního učitele. Tato třída měla ovšem na druhém stupni takové učitele 3. S paní učitelkou Šustrovou, která je měla v 6. třídě, se už rozloučili při jejím odchodu na mateřskou dovolenou. Pan učitel Skládal byl jejich třídním v 7. třídě a v polovině 8. třídy. I s ním už se tato třída rozloučila. A tím posledním třídním byla paní učitelka Michaela Cahlíková, které už, jak jste viděli, za 9. třídu předali svůj dárek a poděkování Martina Kuchařová a Marek Sommer. A nyní nastává první ze slavnostních chvil spojených se školním životem pro budoucí prvňáčky. Opět jsou mezi nimi také děti, které navštěvovaly mateřskou školu v Rychnově a od příštího školního roku budou chodit do zdejší základní školy. Žáci 9. třídy jim předají zlaté klíčky od jejich budoucího působiště a za mateřskou školku se s nima rozloučí také paní učitelka Jana Vystrčilová. Předá jim pamětní list, malý dárek jako upomínku na dnešní slavnostní den. A malou pozornost dostanou i od paní Pernicové. Ale dříve, než tak učiníme, přidáme ještě jeden dárek. Aby měli třeba i tady ti naši malí budoucí žáci ke své školní práci trošku motivaci a měli se na co těšit. Z výtěžku školního časopisu Pistřílek se nejlepšímu čtenáři z první třídy zakoupila pěkná knížka. A kdo pak je tím, kdo si tu knížku odnese a určitě o prázdninách rád přečte? Tak jestli pak je tady Renatka Čepilová. Je tady. Za vedoucí tohoto časopisu paní učitelku Přidalovou a paní učitelku Knápkovou předává knížku vedoucí členka redakční rady Markéta Záplatová.
My všichni blahopřejeme a děkujeme. A nyní už si přivádí Kamila Drahošová, Albu Novotnou. Honza Vybíral přivádí Marka Hradila. Markéta Záplatová přivádí Fildu Novotného. Petr Kotlán přichází s Eliškou Sedlákovou. Marek Sommer a Pepa Švec přivádí Ondru Luzára. Jakub Mígl přivádí Míru Kolomazníka. Martina Kuchařová přichází s Leničkou Kostkovou. Jirka Macháček přivádí Fildu Lušovjana. Aneta Kozáková přivádí Elišku Hemrlíkovou. Hine Koucký přivádí Sebastiana Pospíšila.
A na závěr přichází Andrea Šimonová s Deniskou Ficnarovou. Takže to se vám představili všichni budoucí prvňáčci a nyní už je čas na písničku. Děti ze školky a odcházející deváťáci vám letos zaspívají písničku Poslední zvonění. My už jsme ji tady jednou slyšeli. Bylo to přesně před 9 lety, kdy naši současní deváťáci byli na místě dnešních předškoláků. Přišlo nám to jako pěkné a symbolické rozloučení a ukončení a propojení jejich pro někoho dlouhých, pro někoho neskutečně krátkých 9 let v základní škole. Snad se i vám bude líbit. Nyní prosím zástupkyni 9. třídy Anetu Kozákovou, aby paní učitelce Vystrčelové předala symbolický klíč od školní budovy. Ten zůstane přes prázdniny uložený v mateřské školce a v září se jim, rovněž symbolicky, otevře novým školákům brána vědění. Díky tomu se stanou opravdovými a právoplatnými žáky naší školy. Deváťáci by rádi zakončili svoje působení na zdejší škole ještě jedním hezkým momentem.
Všichni si nyní nastoupí a paní učitelky, bývalá paní učitelka Šustrová a současná paní učitelka Cahlíková, jim předají šerpu absolvent a absolventka základní školy. Jdeme, Lupo. Ukáži. Ticho, už jdeme. To jsou jejich jména. Tam je napsaný absolvent základní školy 2012. Ukončili školu. No, oni to nechají. Tak ty se budeš tak plně učit. No, to musí všichni ve škole. Pilně se soustředí. Ano, doma. Jo, Takže ještě jednou všem hodně štěstí do života. Ještě než se úplně rozloučíme, já bych poprosila všechny deváťáky i všechny děti, které jdou do naší základní školy, aby tady potom po skončení obřadu zůstali, protože od paní Pernicové tady ještě máte nějakou sladkost, tak si potom pro ní přijdete. A to už je pro dnešek opravdu všechno. Děkujeme všem přítomným za účast. Dětem přejeme krásné a slunečné prázdniny. Rodičům odpočinek a regeneraci po tom dlouhém školním maratonu a učitelům a ostatním zaměstnancům školy příjemnou a zaslouženou dovolenou. A nyní, když paní ředitelka naposledy odzvoní letošnímu školnímu roku. Oh,